Tohle je naše království s Lukášem, je to Jarolímem, je to vidět, že moc času na úklid nemáme, ale máme to opravdu vyloženě jenom na přespání, tak se k tomu tady i tak chováme, takže pořádek tady asi není, ale nám to takhle vyhovuje, už jsme na to zvyklí a tady na Boudě máma jsou vlastně tohle celý křídlo je nový, takže opravdu příjemné podmínky a jsme tady moc spokojení. Pravda, že toho času opravdu moc není, ale každý večer teďkon dávali vlastně anglický pohár, takže i dneska máme zápas Manchester City Liverpool, takže když ještě vyzběrou nějaký síly, tak ten zápas koukneme, ale jinak přes ta televize tady odpočívá s náma, takže ji nepouštíme. Máme vlastně okna přímo před chatu, takže pokud by chtěli začít trénink bez nás, tak víme, že nás čeká venku sráz a že by bez nás nezačali, takže máme vyhlídku přímo před hotel. Udělali jsme si turnaj ping-pongu, na celý odpoledne to bylo a teď, jak vidíte, tak právě probíhá semifinále Lukáš Jarolím v Robocicmanem a ve druhým je, myslím, Kamil Čorkofalský a tam ještě další. Tak to už je finále. Já jsem vypadl hned v prvním kole, ještě jsem se nestačil oblíknout a už jsem byl venku, zaplatil jsem 50 korun poplatek a hned mě vypráskal Kamil Čontofalský, ale není to ostuda, protože Kamil je ve finále, takže hraje opravdu velmi dobře, tak porazil i trenéra Straku a hraje opravdu velmi dobře, takže mě to tolik nemrzí. Kamil zrovna sedí tady a čeká na finálového soupeře. Řekni, že jsem hrál výborně. To je to příjemnější místo tady na Boudě máma. Máme tady bazén, máme tady sauny, takže všechno to, co potřebujeme k regeneraci a určitě to tady přes ten týden hodně využíváme. Tady opravdu jsme rádi za to, že tady ta regenerace je opravdu na výborný úrovni a ten bazén hodně využíváme. Je to naše jídelna, vlastně začínáme tady snídaní ve 8 hodin a ve 12 hodin máme oběd a v 7 hodin máme večeři. Myslím si, že to je strašně příjemná místnost tady, moc se nám tady líbí a hlavně nám tady chutná. Přestože musím fanoušky ubezpečit, že tady převažuje opravdu zdravá strava, že převažují ryby a kuřecí maso a hovězí maso. Celýho nám tady nevyvařují, přestože kuchyň, která tady je, tak je opravdu fantastická a takový ty guláše, ty klasický horský jídla, které tady jsou, tak bohužel jsme ještě neuchutnali, ale jinak tady vaří výborně a jsme rádi, že máme takhle skvělého kuchaře tady. Dneska jsme měli pstruha s bramborem a vždycky máme na výběr dvě jídla a tento druhý byl kuřecí řízek. To samozřejmě je pravda, že opravdu těch kalorií tady na těch horách spálíme hodně, ale myslím si, že už jsme natolik tady, kluci jsou profici, že vědí, co si můžou dovolit a nemůžou, takže myslím si, že pak ty zbytečné kilogramy nechce nikdo tahat na kopci, tak já myslím, že to je tady rozumné. Tak tady máme, tady vždycky začíná celý den, protože máme tady vždycky sráz a tady odsaď se rozbíháme do kopců a jinak tohle bude další moje stanoviště, kdy od léta mám tady slíbeno od šéfa, že budu sedět na téhle židli a budu to tady řídit, takže už se strašně moc těším a budu čekat na kluky, kteří se budou jezdit na soustředění Slávy a bude tady vítat. Já si myslím, že jsme to tady prošli celý, že fanoušci nebo fanouškům jsme ukázali, kde trávíme soustředění a věřím, že se i fanouškům, že jsme jim poodhalili ty místa, kde se k nám nedostanou a věřím, že jsme ukázali všechno a teď bude jenom na nás, aby jsme prostě tu dřinu, kterou tady podstupujeme, aby jsme ji zúročili v zápasech a aby naši fanoušci s náma byli spokojení a já věřím, že budou na jaře víc než na podzim.